morfogenetické pole. Morfogenetické pole je jistým typem kolektivní paměti, která ukládá a ovlivňuje podoby a chování organismů. Obklopuje a prochází jakoukoliv hmotou od krystalu až po skupiny lidí a uchovává na energetické úrovni jejich vědění a zkušenosti. Lze uvést různé případy, jež dokládají účinek morfogenetických polí. Například krysy, které v experimentech z generace na generaci stále rychleji nacházely cestu ven z bludiště. Když se to naučili a spolehlivě zvládli oni, totéž okamžitě dělali i krysy na druhé straně světadílu, bez jakéhokoliv tréninku. Tato informace byla k dispozici krysám po celém světě ihned, jakmile ji nejprve zvnitřnil určitý počet těchto zvířat. Po dosažení tzv. Kritického množství přeskočila jiskra na celý druh. Jiný příklad z ptáky. Dlouhá léta byli v Anglii sledováni zpěvní ptáci, kteří se naučili rozklovnout víčko láhve na mléko, když ji postavili před vchodové dveře. Totéž bylo téměř současně pozorováno v různých regionech ostrova. Zajímavé je, že o pár let později se balení mléka změnilo a kovové víčko nahradil plast. Ptáci si pak hledali jiný zdroj potravy. Generace tak, které víčko od láhve s mlékem uměly rozklovnout, postupně všechny vymřely. O několik let a generací ptačích potomků později se opět objevily láhve s kovovými víčky. Trvalo jen krátce a ptáci je znovu s jistotou otvírali a pili z nich mléko. Nové generace ptáků chápaly mnohem rychleji, než se to naučili jejich předkové. Výše uvedené příklady ukazují sílu ducha, moc našich myšlenek, jiskru, jež ve chvíli, kdy uzraje čas pro změnu, může přeskočit na jiné. Vše živé obklopuje energetické pole, které se také nazývá aura. Sejde-li se více živých tvorů, jejich energetická pole se sčítají a někdy i mísí. Každopádně vzniká nové, větší energetické pole, jež britský biolog Rupert Sheldrake označil jako morfické pole. Toto morfické pole je celkovou energií každého z jejich členů. Každý si může vzpomenout na řadu příkladů vzájemného energetického spojení více živých tvorů. Matky i přes vzdálenost větší než 1000 kilometrů cítí, že se jejímu dítěti daří zle. Myslíte na jiného člověka a v tom též okamžiku zazvoní telefon a ozve se. Nejvýstižnější příklad je asi koncert. Zazní první akord určité písně a v tomtéž okamžiku jsou 10 000 lidí elektrizováni, sjednoceni a všechny ovládne jeden a týž pocit. Takové okamžiky účinně dokládají, že celková energie sjednocené skupiny může být silnější než součet energetických polí jejich členů. Tento jev lze využít pozitivně i negativně. Určitě znáte sami několik takových příkladů. V dějinách lidstva opakovaně docházelo k tomu, že osoby, kteří o sobě navzájem nic nevěděli, vynalezli nebo objevili současně na různých místech země totéž. To znamená, když nějaká myšlenka zralá chvěje se, vibruje v energetické formě v éteru a je rozpoznatelná nebo vnímatelná pro každého, kdo je schopen intuitivně proniknout do jejího energetického pole. Pak stačí tuto neviditelnou energii pouze nalít do fyzické formy nebo ji jinak probudit k životu. Co mají tyto řádky společného s tématem této knihy a bankami? Je to ukázka toho, jak ovlivňujeme a proměňujeme životní prostředí, své okolí, zemi i kulturu silou vlastních myšlenek. To činíme neochvějně, ať chceme nebo ne, vědomě či nevědomě, proč by jsme to neměli činit zcela vědomě? Na počátku roku 2011 vypukla v arabském světě, nejprve v Tunisku, potom v Egyptě a následně v dalších zemích této oblasti revoluce proti starým zkostnatělým strukturám. To nám dává tušit, že na naší planetě možná opět dozrál čas na dalekosáhlé změny. Mnoha lidem to dává naději. Současně musíme být ale velmi ostražití, neboť to, nebo toho, kdo se za určitými událostmi procesy skrývá, často rozpoznáme teprve mnohem později, až když už je pozdě. Omluva neexistuje. Nikdo není bezmocný a odkázán pouze sám na sebe. Není pravda, že samotný jednotlivec nemůže ničeho dosáhnout. Každý z nás může být tou jiskrou, která v rozhodujícím okamžiku přeskočí na někoho dalšího. A každý z nás může všechno změnit. Každý je součástí celku a proto může měnit i celek. Buď sám onou proměnou, kterou si přeješ pro tento svět. Mahatma Gandhi.